se štěstí do mých proužků, když hopsávám si se sebou sám. A najednou nápadně mi schází ten, kdo je jak já. Koukám, jak zoufalství mě trápí a kam se hnu, tam zádech ho mám. A hláskuju přání, ať mě najde ten, kdo je jak já. Kdo je jak já? Kdo skákal by tam a sem a smál se jen i ve všední den. S kým byla by švanda švant a smutky frnk by frnk ať tam, kam vyskočil jsem. Já si sním, že někde těká můj dvojník, snad i trojník, kdo ví. A ten tě potěší. Však ten je jen sem a když se zbudím, to k smíchu přáníčka má. Ta nesplněná. Je to tak, jen já jsem ten jediný, kdo je jak já. Kdo je jak já. Tygře? Tygře?